dnešek je z atletického pohledu a z pohledu meteorologického téměř ideální. 23 stupňů, sluníčko, jenom ten vítr pofukuje znovu ostřeji, než by si možná atleti přáli. Atletika, to je srdce olympijských soutěží. A všechny zraky se upínají na hlavní rovinku. Především na toho tomu, že... To muž, který je rozhodně nejdiskutovanější postavou. Vášnivý kynolog, který vždy po velkých závodech jde na procházku se svými psy. První závodník už je na svém místě připraven, patří spíš k veteránům finálového složení. Přiznává, že trpí obsesí čistoty. Všechno uklízí, neustále se myje, je to zkrátka perfekcionista a stejný je také ve sportu. Teď vidíte, že už se skáče na výšce, která by mohla znamenat postup do finále. To není špatný pokus, ba právě naopak. Ne. Tenhle ten skok nebude dělat 6 Francouzi. Ne, to musí držet tady někdo. Tak ještě, že se Francouz nezranil. Nevím, jestli si nechá změřit tenhle ten pokus, ale to snad ani ne. On zakopl špičku své tertry a málem mě to neskončilo smutně. Jsou tady mladíci, kteří možná v budoucnu zaútočí i na světový rekord. Ta sestava je hodně široká a hodně kvalitní. A bude hodně zajímavé sledovat, jak se poperou i s tím časovým omezením, s tím časovým limitem, který před sebou mají, protože na finále je potřeba běžet pod 1.59. Challenge za final. No a tady je největší favorit. Dalo by se říct prototyp německého atleta. Atletice začínal jako běžec přes polních tratí, ale to pro něj bylo moc dlouhé. A tak se rozhodl, že přeci jenom zkusí využít svoji dynamiku a sílu. Velice kvalitní. Vychutnejte se to krásu. Stadion skutečně klidně mohl být ještě o nějakých 10, 15, 20 tisíc míst větší. Ten zájem, ta ohromná poptávka, ta se odráží už na těch dopoledních programech. Tady je muž, který ukázal, že v tomhle sektoru se dá házet hodně daleko. Mě to nehodilo. Nic jiného, aspoň tam vyděsil fotografy, kteří tam byli zalehlí těsně vedle výseče a najednou zjistili, že by ten disk klidně mohl letět na jejich hlavu. To je další atletická fantazie. Je před námi finále na 200 metrů mužů, finále, na které se znovu těší celý atletický svět. Start se povedl hned na poprvé a výtečně odstartoval Daniel Bailey, ale Usain Bolt už rozbíhá své nohy. Usain Bolt jasně na prvním místě, Tyson Gay se ho stačí stíhat, ale nestačí. Asafa Pavel třetí, Daniel Bailey.
Viděli jsme nejfantastičtější, nejrychlejší a nejkrásnější stovku celé atletické historie.